Vítejte ve Velkých Chválovicích. Dnes vám chci představit 140-metrovou krásnou novostavbu o dispozici 5 KKS garáží. Pojďte se podívat. V přízemí domu naleznete pokoj, který je určen ideálně pro hosty nebo pracovní, případně obě možnosti. Dále se dostaneme do prostorného obývacího pokoje s kuchyní. V obývacím pokoji je příprava pro krbová kamna, ale primární vytápění je řešeno přes tepelné čerpadlo s podlahovým vytápěním. K dispozici koupelna se sprchovým koutem a toaletou, technická místnost a prostorná chodba. Stoupáme po schodech do podkroví na chodbu, která poskytne zázemí pro odpočinek nebo obrovskou šatnu. Prostorná velkoformátová koupelna disponuje vanou, toaletou a bidetem. Dále tu máme dva dětské pokoje a ložnici. Ve všech jsou velká francouzská okna s izolačním trojsklem a vždy jedním střešním oknem pro dostatek světelnosti. Další úložní prostor naleznete na půdě, kde se budou během roku točit sezónní věci. Z obývacího pokoje procházíme francouzskými okny na tuto prostornou terasu, kde si užijete vaši ranní kávu, klid a relax. Velké Chvalovice mají výbornou dostupnost do Prahy. Cesta autem 40 minut, vlak Pečky Masarykovo nádraží 50 minut. Dále v Pečkách naleznete školu, školku, obchody, lékárnu, lékaře, restaurace, obecní úřad. Jste početnější rodina? Líbila se vám tato nemovitost? Neváhejte mi zavolat a domluvíme se na prohlídce.